Vlaku jsem již našel. Čtyři truhly jsem našel ve vlaku v minulém díle, ale už je to hrozně dlouho, takže nevíme ani, co tu máme dělat. Je tady nová věcička, což je tohle, zajímavý. Chodí tady všude pozdí, ale bude super, když ho to, jakože to zmačkne. Ale dobře, budu po to vyjádřit. No. To je tak hrozný, když se prostě nemůžete trefit. Co dám, hele? Já vím, to se musí tím švábem, že jo, ale já si to stejně budu šetřit radši. Jo. Já vím tady odsaď. Nejsem zase tak hloupý, jak si jenom myslíte. Ale nevím, k čemu ten coin sice bude, ale to je fuk, ne? Kurník. Sakra, já jsem se netrefil. A co to bylo? Jo, trefil jsem se. Jo. Měl jsem to, baby. Aha. Jo, jasný. Ha. Ale dobrý to, že zase můžou jíst pozdě, což je dobrý. Jakože dobrá schopnost, ale... Hop, pojď. Hop. Kurník. Můžeš mazat 20, ne? Nic? Ne? Nic? Dobře, tak jdeme dál. Hop. Dělej. Ou. Aha. Ou. Já mám jogar, pane. Ou. Ježíš, skákej, vždyť to mačkám vždycky. Aha, ono to možná funguje v té dvojce, že ho můžeme tak trošku nakopat. Je, jau. On teď mi to dal teda pěknou ránu, au. Bacha. Hop. Bacha, tyč. Ale, kruhla. A tu jsem se bral, asi, mačilně. Hop. Mince! Och jo, možná jsem si ty šváby měl šetřit. No, teď kvůli tomu nezískáme tu minci. Au. Až uvidím nějaký kyblík se švábama, tak... Hej! Mazej! Proč ho mu to neobližuje mazej? Jau! Jau! Jej, to neplá, jako... To neplatí, to oni cheatujou, ti potvoráci. Cheatujou. Fuck you. Dělej, proč se tam nesklonil? To je trdlo teda. O, samozřejmě mince. Měl jsem si to šetřit. Ok, já to celý restartuju. Ok, to by mi stačilo, já už jsem se s tady tou hrou nazlobil dost. To mi stačí. Fakticky už mi to stačí. Granáty. Je. Yeah. Pojď. Jo.
Ne, ten quest dělat nebudu prostě s těma švámama. Já prostě na to kašlu. No. No. Ne, tak na to kašlu teda. Kartu zákně už taky moc nebaví, tak já nevím, co si dneska zahrajem. Hm. No. Ale kašlu na to. K čemu mi to bylo? Ježiši. A mě je důležitý, že tu mám takovou jaksi obranu. Mám by, hele, kvér. Děkuju. What? Dobře. Tak jdem dál. Já bych se moc rád ty mince vzal, ale už mě nějak moc neberou. Ty dvojitý hit. Hmm. Já bych to sice moc rád vzal, ale já jsem se rozhodl, na to prostě kašlu a mě už to prostě nebaví. Ach, já už chci konec. Aby se mohl ukončit dnešní epizodu. OK. Ty bláho. Pojď, ninja. Ninjo. Jau. Co to je? On má kulomet? Au. Au, on má kulomet, au. Ok, teď si můžu oddychnout a... jdeme sem nahoru. No. Tady se nedá někam jít. Ok, škoda. Nevadí. No, nevadí. Tak to přelítáme tady. OK, konečně konec, takže lidi, ukončím dnešní epizodu, protože toho tam hra mě taky už přestává bavit. Tak už jsme stejně ani moc peněz nedostali, takže lidi, pokaždý ukončíme jenom jeden, pokaždý ukončíme jenom jednu. No, tak jsem zvědav, jak to dneska dopadne. Takže lidi, pokud se vám dnešní video líbilo, no, ne,
Takže lidi, pokud se vám dnešní video líbilo, ale nemusím vás se s vámi ani rozloučit, takže zatím čau.